Opravdu jsem nečekal, že někdy takovýhle video budu točit, ale není to clickbait. Opravdu mi byl ukradený, odcizený jeden Supercell účet a vy si teďka asi říkáte, z který hry to asi tak bylo. Bylo to Brawl Stars? Nebylo to Brawl Stars. Byl to Heyday? Nebyl to ani Heyday, nebylo to ani Clash Royale a nebyl to ani Clash of Clans, přátelé. Je to hra, kterou by asi nikdo nečekal a na kterou jste všichni už dávno zapomněli. Je to totiž Boom Beach. Způsob, jakým jsem na to přišel, je úplně jednoduchý. Supercell hry v roce 2023. Je to jedno z následujících videí, které mám v plánu vydat na kanál. Chtěl jsem se podívat, jak vypadají moje účty na všech těch Supercell hrách, který jsem kdy hrál a kdy točil. Mrknu na Cocko, všechno dobrý, bomba. Mrknu na CRko, všechno dobrý, bomba. Brolko, klasika, tam vůbec nebyl žádný problém. A říkám si, ale ještě Boom Beach jsem chtěl, že jo, ještě Boom Beach. Já si vybavuju, že jsem se do Boom Beach podíval přes jeden můj strašně starý telefon, já zkusím najít. Tady přes tenhle starý telefon Asus Zenfone 3, byl to jeden z mých úplně prvních telefonů a já jsem si říkal, no jo, teď na něm mám vlastně svůj Brawl Stars a třeba rok zpátky jsem se tam skutečně přihlásil a nebyl problém. Mobil je úplně v peckovém stavu a OGs si ho pamatuju i z videí, protože jsem na něm samozřejmě začínal točit i Brawl Stars, tuším. Prvně jsem to ale klasicky zkusil přes svůj telefon, stál jsem si Boom Beach po dlouhý době, připojil jsem si tam Supercell ID, nic. Říkám, OK, jasný, je možný, že v tu dobu ještě Supercell IDčko nebylo, že jsem prostě to neměl připojený, tak jsem se šel podívat na starý telefon, kde jsem věděl, že jsem v tom účtu přihlášený. A mně se po přihlášení napsalo tohle. Jak je možný, že se mě hra ptá, jestli chci loadnout baseku hráče jménem Comrade RP, když jsem moc dobře věděl, že moje baseka se jmenuje Diogi.cz, ještě starý název, že jo? Tady, v tomhle videu, jsou všechny potřebné důkazy, že ta baseka nejenom existuje, ale že má taky level 35. Využil jsem prostě ten účet, který vám hra dá do začátku a přes ten účet jsem se podíval na můj starý dobrý Task Force, ne klan, v Boom Beach se tomu říká Task Force, CZSK YouTubers. A potom, co jsem to vyhledal, jsem se nestačil divit. Protože po vyhledání mi vylezl normálně můj klasický účet, ono to našlo tu Task Force, ono to našlo CZSK YouTubers. Rozklikl jsem to, jeden člověk. Celý klan vyházený a je tam jeden hráč, který se jmenuje Comrade RP. Přesně ten hráč, jehož bejsku se mi ta hra snažila načíst z nějakého důvodu. Tak jsem si rozklikl jeho profil. To je hrozně divný, co? Že má úplně stejný level, jako jsem měl já na svém účtu. A i ta bejska mi připadá tak trošku povědomá. Podtrženo sečteno, je to můj účet, který už není v mých silách, který mi někdo sebral a ten někdo byl natolik velký frajer, že dobija toho Task Forceu si napsal svůj Instagram. Takže samozřejmě jako správný investigátor Sherlock Holmes jsem vzal do ruky svůj krásný telefon, otevřel jsem Instagram a šel jsem tohodle pána konfrontovat. Jenom takový disclaimer, je možný, že ten týpek, který jsem skontaktoval, vůbec o ničem neví, protože přesný username, který je přesně napsaný v tom bio v tom Task Forceu na Instagramu, nešel dohledat. A jo, je tam rozdíl jenom toho podjebníku. Každopádně, panu Rahulovi jsem napsal, hey, do you play Boom Beach? Za chviličku si zprávu zobrazil a neodpověděl. Takže jsem pokračoval a z mé strany přišla další zpráva, I lost my old account and I have a strong feeling that you might know something about it. Na tuhle zprávu taky neodpověděl, ale taky si ji zobrazil. Tudíž odpovědi přímo od samotného zdroje jsem se nedočkal. No a v tuhle chvíli už mi teda bohužel nezbývá vůbec nic jiného, než se jenom spolíhat na Supercell Support, se kterou budu mít svoji první, historicky první zkušenost při řešení takovéhohle případu. Naštěstí je tady přímý odkaz na help.supercellsupport.com, takže jsem prostě šel na Recover Your Account a potom jsem šel na Someone Else is Playing My Account. No a teďka už mi jenom stačí vyplnit všechny ty požadavky, což je player tag, název toho accountu, accountu level a název Task Force a pravděpodobně ještě budou chtít, nebo já poskytnu nějaký důkaz o tom, že ten účet skutečně patřil mě a že mi byl odcizený. Takže jsem z toho chtěl udělat jenom takový update video. Pokud vy jste v minulosti řešili to, že vám někdo ukradl účet nebo že jste ztratili účet a chtěli jste k němu získat zpátky přístup, tak mi rozhodně dejte do komentářů vědět, jaký byl vlastně průběh, jaká byla komunikace s Supercellem, jestli to probíhalo hladce, jestli to vůbec je vyřešený, anebo jestli do dneška marně čekáte a už jste to vzdali a založili jste si třeba nový účet v té hře, nebo jste na to už úplně zanevřeli. Rozhodně se teda se mnou o to podělte, já budu moc rád. No a uvidíme se v pokračování tohohle případu.